Celý cyklus se jmenuje Koncerty v kině. Má to velmi prozaický název z toho důvodu, že není důvod tomu dávat nějaký opulentní jiný název, protože kino je úžasný a zaslouží si tady co nejvíc krásných akcí. Byla to Monika, která za mnou přišla, ptala se, jestli tady nechci uspořádat nějaký další divadelní představení, protože my tu máme jakoby domovskou scénu s Koukadýlkem a jsme tu strašně rádi. A takže Monika se ptala, jestli by nebylo fajn udělat tady víc nějakých divadelních představení, koncertů a tak, takže loni vlastně se, nebo už předloni na podzim se vylíhla tahle myšlenka. První, koho jsem sem chtěla dostat, byl Mirek Paleček, protože už jsem chtěl jít zpívat dávno, nebo už jsme se o tom bavili dávno, ale nebyla proto prostor a příležitost. Tak jsem si říkala, že to risknu, že zkusím tady ty koncerty uspořádat. Věděla jsem, že to asi nebude úplně nenáročné, že to bude vyžadovat spoustu organizace a samozřejmě, že i finančně to nebude úplně jednoduchý bez podpory města, bez grantu, který jsem nakonec dostala na tu druhou půlku loňského cyklu. 20. března znovu přivítáme Radúzu, protože na spoustu lidí se nedostala vstupenka na podzim a protože Radúze se tady taky strašně moc líbilo, tak jsme se dohodli, že přijede ještě jednou. Potom 14. dubna tady budou Skety, což je v podstatě taky skoro domácí záležitost, protože Lukáš Prchal dlouho tady vedl sbor. 2. května, a na to se velice těším, přijede kapela, která se jmenuje Minus 123 minut a je to prostě energetický nářez a určitě se to bude spoustě lidem líbit. V září začneme asi 22. září Planetama, což je nádherný projekt Matěje Benka pro děti i dospělé. Určitě nepřijede Dan Bárta, který tam zpívá, protože bohužel je na turné s Ilustratosférou, ale jinak zase uvidíme Ondru Rumla, který to tu taky miluje. Markétu Foukalovou z Lanuga, což je další z koncertů, který budou někdy během podzima. Teď si přesně nepamatuju datum, ale už je to na stránkách. Pak uvidíme Zuzanu Dumkovou s bandem a v neposlední řadě to bude Clarinet Factory. A na ty se taky velmi těším.